creo que quizá 13, no. Sois la chis. Okay. Шиковна, шиковна. Ще забер, окей. Забер. Thank you.
Taka o sutri šikovná maminka, šikovná. Kairo. No ještě Olize, pojď. Stříhneme šňůřečku. Mimi. No. Ahoj. Ahoj ty. Prcku. Ahoj. Ahoj, prcku. Ahoj. Kde máš Mimi, kajeričku? Kairi, nechaj. Tak, skovaj si floky. Tak, skovaj. Miminko, skovaj. Kairičku, kde máš Mimi? Kairi. Kairine, pojď se podívat. Pojď. Kde je Mimi, Kairi? Kde je? Kairi. Kde máš Mimču? No, tady ne, tady já. No, už je druhý prcek tady. Opucuji toho prvního, ne, ten už je opucovaný, tohoto. Ten je větší. Ten je větší. Šikovná fokinka, šikovná. Luky. Kairičku. Kairi. Kairik to kontroluje. Šikovný chlapec. Odpočívá.